poslední minuta nastavení. Provod. Pát na zem 16 a ještě to bude penalta. A žlutá karta. Ještě jednou provod, no a jemné, nutno říct a poznamenat šťouknutí Oliviera Kingyho, ale bylo tam. No a vypadá to, že exekutorem penalty bude Ondřej Kolář, takže golman proti golmanovi. Chceme gol, to je jednoznačný pokřik z tribuny Sever. No a Ondřej Kolář, když už byl téměř nezaměstnaný, co by golman, tedy při chytání střel protivníka, jednu vyšle na Martina Melichara. A Kolář s jistotou proměňuje 3-0, tak přece jenom jsme se dočkali branky ve druhé půli. Už umí úplně všechno, i dávat góly. Dnes byl velmi agilní i v rozehrávce, skvěle četl hru. No a za odměnu si mohl jít kopnout penaltu a zvládl to takto. Tak třeba ho jednou uvidíme v poli.